Tati, půjdem si hrát ven? Ne, A proč? protože je 5 hodin ráno, je moc brzo. A proč? Ještě nevyšlo sluníčko. A proč? Protože vychází až později. A proč? No, země se otáčí a když se otočí o určitý kus, vyjde slunce na obzor. A proč? To nevím. A proč? Proč to nevíš, tati? Protože jsem ve škole neposlouchal, jasný? Nedával jsem pozor. A proč? Byl jsem furt zhulenej.